jménu Třetí říše měli provádět sabotáže a zastrašovat nebo rovnou vraždit Němce, kteří spolupracovali s nepřítelem na okupovaném území Německa. Tito vervolfové, vlkodlaci, působili také u nás. V červnu roku 2013 došlo při stavebních pracích na břehu řeky Moravy u Uherského Hradiště k náhodnému nálezu plechových schránek, které obsahovaly trhaviny, roznětky, miny a zápalnice. Nacházely se v dřevěné bedně a všechny byly při bagrování částečně poškozeny. Zpočátku se zdálo nejpravděpodobnější, že jde o depot trhavin určených pro protikomunistický odboj, ale po bližším ohledání nálezu pyrotechnické služby policie České republiky Expozitury Brno bylo zjištěno, že se jedná o německou sabotážní soupravu typu S, určenou pro potřeby nacistické záškodnické organizace Werwolf. Každá ze souprav obsahovala trhavinu nipolit, rozbušky, zápalnice, rozněcovače, magnetické a nášlapné miny, ocelové ježky proti pneumatikám a ocelový nástražní drát. Kromě toho ukrývali taktéž z nipolitu vyrobené atrapy podrážek. Němci tehdy pro své agenty z této trhaviny dělali také například svícny, části oblečení nebo kusy uhlí, určené k použití jako magnetické miny. A britskou plastickou trhavinu PE No. 2. Pravděpodobným cílem útoku Werwolfu mělo být nádraží ve Starém Městě nebo Uherském Hradišti, jeden z nedalekých mostů nebo také budova továrny na nátěrové hmoty Kyrgyz, dnešní Colorlack, kde se za války vyráběly součástky zbraní. Německé vedení přišlo s myšlenkou odbojového hnutí již v září roku 1944, kdy spojenci začali pronikat na území říše. Vycházelo se ze zkušeností z východní fronty, kde v německém Týlu vcelku úspěšně operovaly sovětské partizánské skupiny. Organizace tak vznikla na konci roku 1944 a veřejně se její název poprvé objevil v deníku Völkische Beobachter z 19. října 1944, kdy Adolf Hitler u příležitosti oslavy výročí bitvy národů u Lipska z roku 1813 vyhlásil vznik Volkssturmu. Po inspekci jeho prvních jednotek z 18. října 1944 ukončil říšský vedoucí SS a policie Heinrich Himmler svůj projev těmito slovy. I na území, kde si nás podle svého přesvědčení nepřátelé plně podrobili, se jim za zády čas od času znovu zvedne vlna odporu a dobrovolníci, podobní vlkodlakům, odvážným jako sama smrt, na nepřítele opět udeří. Bylo rozhodnuto o vytvoření odbojového hnutí, jež by operovalo na okupovaném území Německa. Organizováním Werwolfu byl pověřen SS Obergruppenführer Hans Adolf Pritzmann, horlivý nacista a policejní důstojník s velkými zkušenosti s bojem proti sovětským partizánům. A na německém území začala vznikat síť tajných skladů zbraní, trhavin a dalšího materiálu, který měli záškodníci později využívat. Mezi hlavní úkoly Werwolfu patřilo vyhrožování a útoky na Němce spolupracující s nepřítelem, diverze, sabotáže a útoky na vojenské objekty nepřítele a také útoky v rámci rozkazu o spálené zemi. První výcviková střediska a štáby vznikly v Pecu a Rheinsbergu, severně od Berlína, a později na celé řadě dalších míst, včetně protektorátu, kde státní tajemník SS Obergruppenführer Karl Hermann Frank obdržel rozkaz k jejich zřizování 31. ledna 1940. První kurzy byly pětitýdenní a absolventi se během nich naučili zacházet s pěchotními zbraněmi a především klást nástrahy pro sabotážní účely. Během této krátké doby se také věnovali nácviku obsluhy radiostanic, použití škrtící smyčky, útočných nožů a palných zbraní s tlumiči. 3- až 6členné sabotážní skupiny se měly ve dne pohybovat s falešnými dokumenty v civilním oblečení typickém pro příslušný region. V noci pak jejich příslušníci měli oblékat části maskovacích uniform Waffen-SS a Wehrmachtu. Počítalo se také s podporou místního německého obyvatelstva. Dobrovolníci, kterých bylo do konce roku 1945 asi 5000, do organizace přicházeli především z Hitlerjugend a ze svazu německých dívek. Dále šlo nejčastěji o vojenské veterány, příslušníky Volkssturmu a členy nacistické strany. Nejznámější sabotážní akci Werwolfu na území Německa okupovaném západními spojenci byla operace Karneval,
vražda známého antinacisty France Oppenhoffa, který se stal starostou Cách po obsazení města Američany, což byla z úhlu pohledu nacistů neomluvitelná zrada. Komando pod velením SS Untersturmführera Herberta Wenzla se pak skutečně podařilo do města proniknout a starostu 25. března 1945 zastřelit na schodech vlastního domu. Trestání zrádců a boj proti sovětským jednotkám se stal jedním z hlavních cílů organizace. Když se pak spojencům v lednu 1945 dostala do rukou brožura Werwolf, Winkefir, Jagdheiden, Vlkodlak, pokyny pro stíhací jednotky, vyvolal to velký rozruch a sovětská vojenská kontrarozvědka SMERŠ a NKVD na německém území zatýkala tisíce domnělých příslušníků Werwolfu, většinou příslušníků Volkssturmu a Hitlerjugend, kteří pak byli pod fyzickým nátlakem nuceni k přiznání. Podezření z členství v této teroristické organizaci Sovětům posloužilo jako jedna ze záminek pro rozpoutání teroru. Werwolfové byli aktivní také v Čechách a na Moravě, zejména v pohraničních německých oblastech, což souviselo s projevem Hitlerova nástupce Karla Dönitze z 5. května 1945. V něm velkoadmirál odvolal vůdcův rozkaz o spálené zemi a sabotážních aktivitách Werwolfu na území obsazeném západními spojenci, nikoli však Rudou armádou. Výcvikové kurzy Werwolfu u nás probíhaly například ve škole SA v Doxech, ve škole Hitlerjugend v Krásném Březně, ve zpravodajské škole Abwehru v Praze a na řadě dalších míst. Koncem března 1945 šlo přibližně o 1150 frekventantů a jejich instruktoři pocházeli z řad jednotek německé armády, z SS či válečného námořnictva. Podle poválečné zprávy ministerstva vnitra působilo v letech 1945 až 1946 v Čechách 256 skupin Werwolfů, hlavně v Sudetech, které provedly 910 útoků a usmrtili desítky československých vojáků a policistů. Při pátrání po nich se postupovalo velmi tvrdě a Němce, u kterých byly nalezeny zbraně, příslušníci revolučních gard nemilosrdně stříleli. Aktivity Werwolfu se také po válce nesmírně zveličovaly a přestože o tom přesvědčivé důkazy chybí, přičítala se mu také exploze muničního skladu v cukrovaru v Krásném Březně u Ústí nad Labem 31. července 1945, po které zemřelo 27 lidí. Jako odplata za údajnou německou sabotáž následovala česká pomsta, masakr místních Němců, při němž zahynulo nejméně 43 osob. Hon na vlkodlaky se tak stal jednou ze záminek pro českou pomstu na Němcích. Po výsleších skutečných i domnělých příslušníků Werwolfu nebo jeho sympatizantů došlo k odhalení desítek skladů zbraní, munice a trhavin. To však nebylo zdaleka všechno a ještě v letech 1955 až 1988 bylo jen na území Jihočeského kraje nalezeno 17 skladů, většinou proti neoprávněnému vyzvednutí zajištěných nástražních systémem. Další se nacházely v oblasti Krušný hor či Krkonoš. Z posledních let je nejznámější nález z listopadu 1987 u Jihočeského strážného a v roce 1999 u Frýdlantu. K obdobným nálezům však samozřejmě docházelo i na Moravě. Koncem války tam sestavování sabotážních souprav probíhalo v budově biskupského alumnátu v dnešní Masarykově čtvrti, kde od roku 1943 sídlila pobočka technické SS policejní akademie. Šlo například o nález z roku 1953, k němuž došlo při rozšiřování nádraží v Brně Maloměřících, například bedny s trhavinami, zbraněmi a proviantem. A v 50. letech byl zajištěn ještě nález na starém hřbitově Brně Židenicích. Cílem útoku sabotážní skupiny Werwolfu mohla být brněnská zbrojovka, která se nachází nedaleko od obou depotů. Další odhalení proběhlo v roce 1977 u kapličky nedaleko rybníka v Brně Žebětíně. Zde se podle policejního protokolu mělo jednat o zbraně žebětínských kolaborantů, což je nepravděpodobné, protože obec byla ryze česká. Nález mohl souviset také s žebětínským zámečkem, kde od konce roku 1944 probíhal výcvik rusky mluvících agentů pod vedením protipartizánského referátu brněnského gestapa v čele s kriminálním komisařem SS Obersturmbannführerem Hansem Hermannem Kochem. Zde vyškolení agenti provokatéři
se na celé Moravě vydávali za sovětské parašutisty nebo uprchlé válečné zajatce, což životem zaplatila řada nevinných lidí i skutečných pomocníků partizánů. Mnoho škody také napáchali absolventi výcvikového tábora v Rajhradě. Začátkem února 1945 obdržel velitel praporu Hitlerjugend Brünn 490 Bannführer Hans Walter Steiner od pražského vedení rozkaz ke zřízení výcvikového střediska pro Werwolfy. Účastníci se ve speciálním čtyřdenním kurzu měli naučit zacházet s ručními zbraněmi, protitankovými prostředky, trhavinami a také záškodnickému boji. Výcvik probíhal v budově Ústavu pro vzdělávání zahradníků v Rajhradě u Brna. Každá skupina měla 25 členů a projít jí měli všichni příslušníci Hitlerjugend z Brna a okolí. Teorie se probírala dopoledne v učebnách a odpoledne následovala praktická část v polích za Rajhradem. Kurs vedl rotmistr Berger z Vídně, instruktoři Alfred Weismann a Herbert Lasman z Brna a jeden poddůstojník Luftwaffe. Přestože nakonec došlo k vytvoření pouze 7 skupin, někteří zde vycvičení mladíci se úspěšně podíleli na bojích proti Rudé armádě a při osvobozovacích bojích v Rajhradě a Holasicích, které probíhaly ve dnech 19. a 20. dubna 1945. Zničili 10 sovětských tanků, a to nejen středních T-34, ale i jeden těžký IS-2. Rajhradský sabotážní kurz prodělali i 4 mladíci ve věku 15 až 22 let, které 6. května 1945 zadrželi čeští povstalci ve Velkém Meziříčí. Jednalo se o Gerharda Goebbela, Alfreda Mincera, Rudolfa Malika a Ericha Arnolda Lasmana, bratra instruktora rajhradského kurzu Werwolfu. Skupina dostala několik dnů předtím bojový úkol proniknout v oblasti Útěchova u Brna sovětskými liniemi, zjistit situaci v osvobozeném městě a provést zde sabotážní útok. Její členové kromě palných zbraní disponovali také pancéřovými pěstmi, minami, granáty i trhavinou britského původu. Při přechodu fronty však byl další člen skupiny, brněnský Němec Otto Mazouch, raněn a proto se musel vrátit za německé linie. Její velitel Lasman rozhodl zakopat zbraně a trhaviny ve Vranově u Adamova a pěšky se vrátit do Jihlavy, odkud záškodníci původně přišli. Cestou je ale u Velkého Meziříčí, kde právě proběhlo povstání proti německé posádce, zadrželi čeští odbojáři. Lasman, který dříve působil jako agent Sicherheitsdienstu ve Francii, se prokázal průkazkou francouzského dělníka s tím, že se vrací domů z pracovního nasazení a že mu pomáhají zběhové z Wehrmachtu. Po osobní prohlídce a zabavení krátkých palných zbraní následovala internace v hasičské zbrojnici, kde se mohli vyspat a dostali najíst. Následujícího dne ale na povstalce zaútočili oddíly 6. tankové divize Wehrmachtu, které osvobodili zadržované německé vojáky i záškodníky. Nastalo zatýkání a výslechy spojené s fyzickým týráním zatčených českých povstalců, kterého se jako překladatelé aktivně zúčastnili i všichni Werwolfové. Celková bilance povstání byla tragická. Jeden člověk zemřel na následky bití při výslechu a dalších 55 osob Němci popravili ranou do Týla na březích řeky Oslavy a říčky Balinky. Velitele povstání Jindřicha Nováčka pověsili na náměstí a další 3 osoby zavraždili při ústupu. Poprav se osobně účastnili všichni 4 jmenovaní, z nichž byl ke spravedlnosti pohnán pouze jeden, a sice Alfred Münster. Po 10 letech za mřížemi byl propuštěn a deportován do Německa. Malika a Goebbela v roce 2002 vypátral v Německu reportér Stanislav Motl, ale ti pochopitelně vše popřeli.